Hledáte ke koupi dvoupokojový byt, ať už k vlastnímu bydlení nebo jako případnou investici? Pokud ano, mé jméno je Roman Kita, působím jako realitní makléř a možná právě pro vás mám tuto zajímavou novinku. Vítejte v Moravské Ostravě na ulici Petra Křičky. Jedná se o dispozici 2+1 v 8. patře s menším balkónem. Z bytu je nádherný výhled nejen na samotnou Ostravu, ale v povzdálí uvidíme i Beskydy. Nacházíme se jen kousek od fóra Nové Karolíny a dolní oblasti Vítkovic. Tak co říkáte? Je to právě tento byt, který hledáte? Pokud ano, jsem tady pro vás. Do té doby se mějte hezky a nashledanou.